Zdravím všechny divačky, mé jméno je Agentak a já vás dneska vítám u druhého dílu už ze hry Outlast 2. A v minulém díle jsme skočili v tom obydleném baráčku, kdy vlastně už venku na nás čekají naši noví kamarádi, takže já to nebudu nějak zdržovat a máme dvě možnosti. Jít oknem nebo dveřma. Na jednu stranu víme, že to okno už není tak bezpečné a že na mě může vylítnout nějaký pták, ale tak připadá mi to jako jediný možný dobrý řešení a já to okno zavřu. Skvělý, jedeme. Protože těma dveřma by si nás mohli všimnout jednodušejc. Tak, co tady ale máme? Jo, tady se můžu schovat těch sudů, to je pěkný, že mi to tady ukazujete. Kam se bojím, že k někomu půjdu přímo do náruče. A ještě k tomu mají zbraně, kámo, a já ne. On jde tam. Já mezi tím můžu proběhnout. Nevím, mě, že ne. Do prčic. Hide. Neví o mě. Ne, ví o mě. Kamarade, vypadni ode mě. Ne. Jo, skvělý. Protože proč nezačít díl smrtí? Skvělý nápad, Adame. A kde to jsme? Jo, dobrý, my jsme tady před tím barákem. Já už jsem se lekl docela, jakože... Dobrý, tady si zase otevřeme to okno a prostě nějak prolezeme. To už by nám nemělo dělat takový problém. Tak. Ty, kam... Kamo, to jste mi nemohli říct, že je přímo za tím oknem. Já nemám rád takový lalekačky, proč tuhle hru hraju? Nečekal bych, že tuhle větu... Proč tuhle hru vůbec hraju? Řeknu už ve druhém díle. Fakt bych to nečekal. Skrz zdi můžeme díky zvuku si všimnout, jestli tam nějaký týpek. A teďka vím, že za tímhle oknem je týpek, který mluví s někým. Tohle už mi vážně nedělejte. Dobrý, šel někam nebo... On odešel nebo... Kamo, já nevím, jestli šel k tomu oknu. Tady není nikde. Tam někde je, počkej, já to otevřu. Je tam někde? Já ho nikdy nevy... Jo, to je on, aha, dobrý, pohodě. Tak jdeme. Dobře, zapneme si noční vidění. Nebo pomůže nám to k něčemu. Já se nejsem úplně jistý, to jakože... Nakoukneme, nikde nikdo. Jo, jasně, oni se sem jak šli předtím. Tady bude druhej, a oni se ale obchází, jak to asi udělat teda. Já potřebuji jak vymyslet, ne, nevím tu kameru zpátky. Ne. Kamu jde sem? No tak to vůbec, kámo. Já vůbec nic nevy... Ne. Oh shit. Nevšimne si mě. Nikdo. Nebudu nabít baterku, nebudu teďka vážně nabít baterku, vážně teďka ne. Vážně teďka není správná chvíle na to nabít na baterku. Kamu, oni jsou ze tří stran. Jeden týpek se to tady chilluje u ohně a druhý jsou z obou stran z troly. Vypadni, prosím. Neslyšel ten zvuk, že ne? Nejsou takhle inteligentní, aby slyšeli zvuk, když dám baterku do toho. Kde? Ona mě čumí. Prčic. Já to tady musím nějak prostě dostat se dál přesto. Ale jak? Všiml si mě ten týpek? Nebo je trošku... To prčic, nebo je trošku retardovaný, já nevšiml si mě. Můžu otevřít ty dveře, já se bojím jít k tomu týpkovi, ale... Dobře, nějak to projdem. Já to projdu. Nějakým způsobem to udělám. A já jsem ztratil toho druhého týpka. To je špatný. Tady je. Mám tě, dobrý kámo. Dobrý, ty jsi byl asi na záchodě, jak to tak vidím. Nebo kdy, co to už sakra vůbec je, to už na to mi nezáleží. Ne, já se tady schovám do sudu. Ne kámo, nevšimnu si mě.
Neměl jak si mě všimnout. Tohle není možný. Kamo, doufám, že můžu zdrhnout aspoň. Nemůžeš, Adame, nemůžeš zdrhnout. Kamo, i tam jsou tři, za ním byly ještě další dva za tím. Dobře, ale náš plán se téměř povedl. Teďka víme, že se můžeme nějakým způsobem dostat blíž k tady tomu týkovi o toho ohně, protože je jaksi trošku retardovaný. Dobrý, tady to se ale můžu otevřít. Ale tady ten týpek, nebo přímo za rohem už, nebo ještě tady není. Ale brzo dorazí, už ho vidím. Kamo, já ti zdrhnu. Lalalalala, Batman, já všem uteču, tralala, tralala. O, čau kámo, ne, to se tě skoro zdrhnu. Tím kamarádovi jsem zdrhnul, ale tobě ne, kamo, ty už jsi zabíš asi tak po desátý minimálně. Všichni vypadají stejně, to je taky druhá možnost. To mě napadlo až teďka. Tak, teďka se utíkám, jak jste si mohli všimnout. A tady není ten týpek. Táta? Dobře, takže nás zachránil nějaký týpek, který mu říkají táta. Protože to je něco nejspíš o Lin. Možná. A vlastně nějakým tady tomu týpkovi, který si říká, nebo který mu říkají papa. My potřebujeme být jako Bůh. A teďka nám poslal Bůh tuhle ženu. Asi mají naši Lin, naši manželku. Já věděl, že prostě ní nenajdeme jen tak a že to prostě bude těžší, než samozřejmě v hororovkách to mohlo být, že jo. Dobrý, teď si prolezeme a jsme u nějakého kostela, který je v traileru taky. To je fajn. Tak, tyjo, světlo na konci tunelu. Co to, what the fuck? To nemůžu otevřít, dobře, tady to ale můžu otevřít. To je fajn. To je naši dopis, který zase... No, jo počkej, my to můžeme natočit, nebo ne? My to můžeme vyfotit, ale jak to fotíme? Dejte mi chvilku, já se kouknu semka, tady to vím, že... Ne, ono se to vyfotí samo! To je chytrý, ta hra ví, že já jsem debil a že bych nevěděl, jak to mám vyfotit. Víte, co si myslím? Že Fatty Pillow je jejich... Táta! Víš, kolik jich tam je, těch lidí tam vedle. My to můžeme odemknout, výborně, to je fajn. Jenom doufám, že tady asi nebude čekat nějaký... Zloduch. Fuj. Dead ass. Dobře, můžeme mít... Ale počkejte, ještě než se podíváme dolů. Tak, se chci podívat, jestli tady samozřejmě ještě nějaká cesta, která je bohužel zamčená. Dobře, takže jsem si vybral naštěstí na první pokus, dobře. Takže, kamarádi, přišel jsem na tuhle úžasnou kosteleckou party. Ani nevím, co jsem chtěl předtím říct. Ale... nedám ti ani prd, kámo. Tobě nedám ani prd. A, vidím baterku, výborně. Dej to semka, to je ončo. Tak. Mám tady ještě něco? Nebo někoho? Živýho, kdo by nám byl třeba nějak napomocen, nebo cokoliv? Tam vidím akorát papír. A týpka, který se tady měl nějaký blbosti. Klíč, to je ončo. Sebrali jsme klíč, ale... Proč se změnil ten zvuk? Neříkej mi, že jsem tím něco přivolal. A že by... O můj bože, tady celou dobu byla cesta, jsem se snažil dostat... Dobrý, teďka jsem se nedekl tolik co těch týpků na začátku. Celou dobu jsem se snažil dostat vlastně... přes horejšek a teprve teďka jsem zjistil, že mě napadlo prostě se podívat i tolu. Skvělý nápad to byl, Adame. Dobře, jo, my si musíme i takhle posouvat, jasně chápu. A další bandáž, výborně, to se hodí. Tak a... Jasně. To si můžeme potom otevřít nebo teďka rovnou. Výborně teďka, já jsem se, že... Během toho, co jsme dole. Já jsem si nebyl jistý, co to bylo vůbec za zvuk. Tak ty máme zase Fatty Pillow, wow, oh yeah. Fajn.
Tyhle dveře, jo, to jsou vlastně na ty z druhé strany, chápu, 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 jasný. Tady máme skříň, do které se můžeme schovat. To je docela dobrý, ale to se mi líbí. Ale teďka to nepotřebujeme, ale vím, že se nám to může třeba příště hodit. Zase máme nějaký papíros, který mám teďka vyfocený už, to je on čo. Ne, já jsem to takhle, tak to jsem chtěl. Můžeme se schovat i pod tu postel, to už všechno víme. Tak, odemkneme se tady ty dveře. Je to tady nějaký temnější a temnější. Já se bojím, co mi tady čeká za chvíli. Tam asi nic neuvidím, co? Skrz to asi vážně nic. Nebo skrz tady, no. What? Ne, nic tam vážně nevidím. Nebo spíš radši nechci nic vidět. Jasně, taky zamčeno. A tady okno, ale to už je otevřený. Jo, my budeme muset... Jo, to se leklo, že jsem se zabil. To už by bylo tak po pátý, po šestý v téhle hře? Co já vím. Dobře, tady to asi ale nemám, měl jsem jít asi dolů. Oh, to je naše žena. O, oh, můj bože, ale ano, jsem to já. Musíme utíkat. Dobře, takže nějaká naháníčka tady bude, to je fajn. Ale našel jsme naši ženu, to je ještě lepší. O, oh, můj bože, dostali jsme tě, můžeme něco vypadnout. Dobře. Já ji následu sám, já nic nemačkám. To sami ještě je, že ty zvuky jsou docela jako dopředu. Mezi mě, než to vůbec řekne. Něco je špatně. Něco má s břichem. Ale neříkej mi, že jí tam něco vyřízli. Potřebuje se odpočinout, dobře, to chápu. Mluví, co jí s tím břichem vážně udělali. Uha. Nemůžu o tom mluvit. Ale ne. Já tě tady nenechám, ale. Proč třeba můžu zjít na záda, nebo co já vím, kamkoliv. No, tvor to ovládá on, samo. Když už jsme nějaký chlap, jsme novinář, tak snad už máme vycvičený svoje nožky, tak bychom jich vzali na záda a jednoduše šli rychlejc. Ale vypadá to tak, že to takhle asi týdaře nepůjde. Nebo to aspoň neměli ve scénáři takhle to udělat, aby to bylo takhle jednoduchý. Nechci nic říkat, ale mně se zdá, že se přibližujeme spíš k tomu hlasu, než aby jsme se oddalovali. Tady to už vlastně i já sám vidím celkem málo, takže já mám tady zapnu noční vidění. A ne, to jsou zlí lidi. Já si myslím, že nám tady třeba přijde nějaký bolové na pomoc nebo cokoliv. Pěkný, jsem dostal teďka pěknou ránu do huby. Co jí tam dělají? Ty vole. What? Co to sakra je? Co? Kámo, co to je za lidi, nebo co to vůbec je za příšery tady to, co mi to teďka drží za nohu? Co to duhá je? Fajn, našli jsme mámu. Našli jsme mámu. Nebo nevím, já nevím.
Nebo možná Segru, nebo co já vím, nebo jak tady ti říkají. Fuj! Fuj! Nemusíš mi oblizovat, Fuj! Mohla by si vyčistit zuby třeba. Mají love? Co? S tebou nechci mít nikdy nic společného. Nemyslím si, že se znovu uvidíme, protože tebe už vážně v životě nechci vidět. Měj se. Čágo. Ježiš, ty hnusáku, kámo, lístkovej. Jo, šuji na sobě listy, proto to byl lístkovej. Lístkovej příšerák to bude. Nebo budeme mu říkat lístek. Jednoduše to byl lístek. Takže vždycky, když uvidíme tady tu postavu, tady tu vlastně, tady tu divnou postavu, tak to bude náš lístek. Fajn, ale oni ji vzali, co? Nebo je tady? Je to ona, nebo je to vůbec... Je to ona, ne? Ne, to je ten týpek. No takže oni ji vzali. Fajn, ale tak asi půjdeme dál pěšky. Ne, vole, a jdeme, vezmeme si auto. Chtěl jsem říct, že půjdeme vlastně po směru, kde jsme skončili, protože já jsem se teďka vrátil. Fajn, ale ve vodě fakt nechci být, protože co já vím, nedíval jsem se si v Arizonách, ve vodě, v Arizoně, ve vodě, jestli náhodou nejsou krokodýly, protože s mým štěstím bych tam určitě byli i na Antarktidě třeba. No, ale jak to tak vypadá, tak jednou možnost nemáme. Jo, teďka mi to píše, že se můžu schovat i pod vodu. Takže to budu potřebovat nejspíš, když mi to říkají, samozřejmě. Neviděl mě, kamarády. Nemůžu ho za mnou do vody, že ne? Můžou. To si děláš. Kamo! Já chci taky jako zbraň proti ním, protože já na ně nezmůžu vůbec nic. Já už se topím, ne, kámo? Jasně. A dáme, prosím tě, vylez. Prosím. Tak a utečíme, hezky pěkně. Tady se otevřeme dvířka. Nemůžeme. Ty jsou zamčený. Vypadni. Kamo! Uha, dobře. Moje velká chyba byla to, že mě viděl na začátku, jak jsem vlezl z té vody. To už se nesmí stát. Jo, takže ho vidíme tamhle. Takže, já bych se mohl schovat za tohle šutrák, co ty na to? Tady mě neuvidí. A někdo mi napsal nějaký někdo. Bojíš se? Bojím se. že mám úplně nadělanou utrenek. Kámo, jestli se podívat. Ne, nesmí se podívat sem, nesmí, kámo. Ale víme, že tamhle to je teda zamčený, takže tam nám to je k ničemu. Ale, ne. Vede to semka někam? Jako skrz, ale za ten barák. Dobrý, kámo, se nekouhne dozadu. To je vůl. No, jako tím líp pro nás samozřejmě. Yes, my můžeme dovnitř. Ne, nedělej žádný zvuk, který nechceš dělat. Dobře, tady se potom můžeme schovat, ale nejsou to nějaký třeba potřebné věci, které by se nám mohly hodit, co by na to, krom toho, že se tady můžeme schovat jak pod postel. Já si myslím, že tady je skříň. Dobře, tady to se můžeme otevřít, což je fajn, protože nerad by šel skrz ty dveře, které byly tam přímo naproti jemu. Tak, on, ale čumíka semka, ne? Nebo tam je další člověk tady. Děláš si ze mě srandu. Jako vážně. A najednou, jo. Ne, nejde sem, že ne. Kamu. Proč já? Jo, trojkolka, nice, to se nám bude určitě hodit, to nám zachrání život, hele. A doma, jestli si myslíš, že jsi chytřejší než tohle hra, aby si šel za barák, aby si nemusel přes něj. Tak se zmýlil, protože to takhle nejde. To by bylo až moc jednoduchý a nebylo by to hororovka. Tam tamhle druhý. Doha je, a já se musím dostat někam nahoru, co? Já musím jít ale přes ně, kámo. Co kdyby šel do té vody a vynořil se na druhý... To zní jako plán, ale já se tam už někam nedostanu. Tady ještě tři... Ne. Žádný třetí... Kamu, vážně, dobře, takže řeknu to tak, že jsme momentálně uvězněný. Jo. Do prčic, co? Jak jsem dostal tak, tak jsem mrtvý zase.
Tři a z každý z jedné strany. To mi připomíná jedno video, který rozhodně není na YouTube. A neměl by být dostupný ani pro mě vlastně, když to tak, když si to tak vemu. Tři na jednoho, že se nestydíte. Fuha. Víte někde tady? Protože já tady nikoho nevidím. Což je na jednu stranu dobře, protože jako nerad bych tady zase potkal jako už tady, no, když jsem tady ještě nebyl a rád bych se tady jako porozlídnul se. Vevnitř nikdo není, což je fajn, ale ještě by to šlo otevřít. A jde to. Papa je doma. What? Já bych se neměl takhle ohlížet kolem sebe. Ještě k tomu, když mám to noční vidění. Protože tady bude 100% nějaká lékačka. To se nemůžu otevřít, to je fajn. Takže tady mám jedinou cestu. Jo, tyhle dveře, jasně. A tady další třída. Teďka, beze srandy, mám husí kůži až na zádech. Tohle se mi už vážně hodně dlouho nestalo. U ničeho. U žádný hry, u žádného filmu, u ničeho prostě. Umlouvám se, že jsem to udělal. Mě bys mě milovat. Nebo měla. Dobře, takže tady se tam dostaneme pryč. Jo, takže naše jediná možnost je jít vlastně k té hrající blbosti. A jak k ní přijdu, tak se určitě něco stane. Že jo. Nějaká fotka. Jessica a Lynn? Kde je Jessica? Počkej, ta Jessica, to je ta Jessica... Ne, to není Jessica Gray. Kde je Jessica do háje? Já vím, že jsem určitě nějaký titulkách jí přelídnu to jméno. Vím, že na začátku byla. Myslím teda, že se o ní nějak bavili. Jo, zamčeno. Hm? Ale tak jako, co asi nějaká dělat, hele? Jo, semka se mi vážně chce, hele. Ale zase na jednu stranu, tady jsou jediný volné dveře, teda doufám v to, protože předtím byl zamčený, nebo se mi dnesko... Šel. Kamo, tohle je vážně hnusný od vás, ale. Já tady jsou ještě jedny dveře, těch jsem si třeba vůbec nevšimnul. Aha, dobrý, tady mi třeba vůbec nepřipadá jako strašilný, to jsem rád docela. A takhle jako lehce osvětlený, mi to třeba taky vůbec nevadí. Nejde po mě, že ne. Kamo? To je ten ředitel, ne? Nebo to je, nebo, to je papa! Taťko, už. Jo, aha. Tohle mělo být strašil, nebo tady, teďka jsem se měl leknout, jo? To. Ježiš, já jsem se lekl. Dobře. To byla asi jedna, jediná událost, který jsem se vlastně nelekl, což je fajn, že jsem se konečně něčeho nelekl, protože já se lekám každý drobnosti. Nějaký otevřený dveře? Ne, musím jít až semka. Exit? Neříkej mi, že odejdu teďka ze školy a bude konec dveře. Počkám, co? Tak to je fakt skvělý, tady toho fakt hodně vidím, no. Vy nevidíte vůbec nic a já vidím dvojky nic. Ale tak tipuju, že máme jít asi dopředu, protože vůbec netuším, kam tu sakra jdu. To je nějaký zábradlí, hele. Nebo zábradlí, spíš plot. Já vůbec nevím, jestli se náhodou nevracím. Ne, nevracím se, tady něco je. Nějaká brána. Nemůžu ji ale otevřít. Jasně. Týpka, který se proti mně rozběhne. A najednou prostě zmizí. Toho se neleknu, ale Adam se lekne dveří. Dobře. Co to bylo? Jo, se nás padly ty naše brýlky. Ty jsi zase kdo, kámo? No. Co po mě chceš? Well,
Pane bože, ano, že by tady byl někdo, kdo nám chce pomoct. A jmenuje se Ethan, to je úžasný jméno pro zachránce našeho. Ale běž nějak moc rychle, kámo, já jdu hrozně pomalu, ale nějak mi mizí. Ne, neříkej mi, že ho teďka něco zabije, kámo. Huha, dobrý, ale už na ně počkat, že to je v pohodě. Didn't complain with Nob. Pressed himself on my Anna Lee. And she not but 15. I'm sorry. But when he said my grandson, baby, he put in her, was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child. Takže tady, jak jsme udělali jedno z těch dětí, tak těch mrtvých dětí, bohužel, tak jedno z nich bylo vlastně tady toho týpka. Akrát teďka jediný, co jsem si nevšiml, jestli to byla holka nebo kluk, ale vím, že jemu nebo jí bylo 14. Tady to začíná být zajímavý. To je ta Jean Doeová. Teďka to jenom na chvíli stopnu. Jestli jste ještě doteďka neviděli vlastně video, který vlastně pět věcí, které byste měli vědět o téhle hře, tak jestli jste to ještě do téhle chvíli nenapravili, tak vás musím upozornit na to, že teďka bude spoiler ohledně toho. My jsme semka do Arizony přijeli kvůli tomu, že jsme vlastně chtěli vyřešit tu vraždu nebo sebevraždu, jak tomu ostatní jak říkali, protože ve skutečnosti já jako vlastně Blake a moje žena Lynn jsme nevěřili tomu, že to byla sebevražda ostatního, a my jsme to chtěli vyvrátit. No a ta holka se jmenovala právě Jane Doeová. Což, jak vypadá, byla jeho dcera? Maybe, možná? A byla vlastně těhotná. To je další věc. Jo, takže počkej, jo, já došel ze špatné strany. Co to bylo za zvuk? Co to slyšel nějakou mňoukající kočku? Mňau. No, dobře, už v životě se nebudu napodobovat kočku. Nebo snažit napodobovat kočku. Jo, počkej, tady to jako tady mám zůstat, nebo to jako se dostanu nějakou... Jo, má to asi zůstat. Jo, chápu to správně. Tak se vyspíme. A myslím si, že bychom mohli ukončit druhý díl a náš let's play ze hry Outlast 2. Takže už to znáte, lajky, odběry, komentáře, všechno možný beru. A vlastně počkáme do rána, nejspíš. A nebo ještě do nějakého snu, než odejdeme, než to ukončíme a půjdeme do třetího dílu. Zítra vlastně, teďka to chci vydávat každý den. To bude asi první hra, když se mi to povede. A já v to fakt doufám, protože tahle hra vypadá fakt dobře. Tuhle vlastně scénku jsem měl už na začátku vlastně v prvním díle. Fajn, ale co se tady stalo, to vlastně zjistíme až v dalším díle. Takže jak už jsem všechno říkal, to už nebudu opakovat. Ale mezi tím se vlastně můžu těšit na tebe u dalšího dílu. Takže mezi tím placa.